Všechno se vyvíjí slibně. Ten prstýnek je nádherný. Ne tak nádherný jako ty lásky. Dokud jí někdo... Haló? Stefany Kártová. ...nezačne vyhrožovat. Caitlin! Nepropustím ji, dokud nedostanu výkup. Pak začne odhalovat... Ahoj. Řekni, kde je! Tu holčičku miluju, nikdy bych ji nějak neublížil. Hrůzostrašnou pravdu. Vy to nechápete. Nevíte, čeho je schopnej. Rodinná tajemství. V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.